dělá první zápas. Fight 2 on court 3. Salvatore Chiriamentaro, Taekwondo Tomic. Ty vole, jsi zařoval jak nikdy, vole. Ty vole. Vanula prohraju. Pojď! Co je? Co je? Teď normálně ne, vole, 2 body. Dodal tyčaky a 9 matery, z toho ještě dali 2 body. Děda vůbec netuší, vole. Tak pojď, Jirďo, super! Nic. Dobře, to nejden! Dávej! Dávej, dávej! Jenom do něj zatlač přední! Shit. 2-1. Co to bylo, ty jsem tady neviděl. Měl tyčaky usoupil. Jo. A. Pojď ještě! Pojď, Jirďo! No! Jak mádlu trošku. Ty seš mádlu, vole. Oh, do píče. Nic. Pojď, buď aktivní. 10 sekund! Pojď mi do střední! Dobře! Ještě! Znova! Zběsile, ty vole, začíná. No! Oh! Nic, nic, dávej. Hec, vylákej si ho! Dobře tam dal tu nohu pryč. A neboj se, pak jí ten double! Pozor na to, Nerio, jo? Pojď, Jirďo! Teď! Ještě, do nohů, pojď! A hlava! Druhou na hlavu, když jdeš. Pojď, Jirďo! Víc maličko do útoku, až dojde nohu maličko do Željko útoku. Anić, Taekwondo Tomic, moramo doći na borilište 8. Borilište 8, borba broj 2. Pojď, Jirďo! Anić, Taekwondo Tomic. Pořádný. Pojď trošku. Ale zaútoč, Jirďo. Pojď, Tome! No, dobře, a ještě. Dobře! Škoda, nebo ne? Třetí kolo, hrdě. Au. Pojď, Tome, pojď! Tome, minuta 20! Pojď, to je dobrý. Je. No, je to do prdele, vole. 3-2 pro Frantíka. Prohráváš, jo? Ty vole, to... Zautoč přeskok! Pojď, vole, dávej! A ještě! Zkus přeskok! No už! Ah, Zkus Vidalio! Přeskok! no, ty vole. 4-2. Tam dobře prešel. Ještě! Pojď, Tome, ale musíš útočit, pojď! Pojď, zadní! Ale dělej, koupej, Tome, vole. víc technik do útoku, aspoň 3! Zadní, na... Už ale! Pojď! 40! Pojď! Ty vole, ne, co je? Ale nějaký double rozjeď, nějaký peklo. Tome, a poslouchej, musíš jít víc technik dopředu! Hrdě, musíš útočit! Víc technik dopředu! Pojď!
to prodavače. Ještě víc, co dělá? On to nekope naplno, ty takový. Kope nějak. Kope to jakoby... Kopni naplno, Tome! Kopni pořádnou, vole! Pořádnou bombu, vole! Vyčaky, byl s tímhle, ty! Ty vole, ne, Pojď němhle, ty! Ty Čaky do útoku, pojď! Ty Čaky, pojď! Ale pojď! už je čas? Není čas. Ty vole, no. Tome, 5-2, hlava, vole. hlava, dělej! Jenom všechno na hlava. hlavu, pojď! Všechno na hlavu! Ale kopej už! Ty vole, už ale kopej. Ty vole, to je úplně...